kůžu a tu. Dámy a pánové, milé publikum, přeneste se s námi na předměstí Paříže, na místo, kde před téměř 30 lety vzniklo Art du Déplacement. Pohybové umění, které nás učí pracovat překážkami. Pohybové umění, které rozvíjí naše tělo, mysl i ducha. Pohybové umění, které se během krátké doby podmanilo téměř celý svět. Za pár okamžiků se před vámi rozehraje exhibice v podání ADDB. Přeji vám krásný pohybový zážitek.